Významné výročí Dobříkovského kostela si minulý víkend připomněli na Choceňsku. Dřevěná stavba z roku 1679 zdobí Dobříkov díky místnímu rodákovi, prvnímu československému ministru národní obrany Václavu Klofáčovi. Památka je považována za největší chloubu zdejšího regionu. Kostelík v roce 1930 koupil a nechal do Dobříkova ze Zakarpatské Ukrajiny přivést právě Václav Klofáč. Letos je tomu přesně 80 let, co byl kostel po opravách poprvé otevřený a začaly se tady sloužit mše. Tady je kostel nebo bohoslužby jednou za 14 dní a tak jako lidi si toho váží. Na významného dobříkovského rodáka často vzpomíná i jeho 91-letá vnučka. S dědečkem často do kostelíka chodívala a dokonce se tu i vdávala. Jsem tady měla svatbu já a pak tady měl svatbu můj vnuk, takže ten kostelíček pro nás, pro rodinu znamená moc. Dřevěný kostelík je postavený v byzantsko-gotickém slohu a tvoří ho ručně vytesávané dubové fošny. Stavba je 15 metrů dlouhá, 6 metrů široká a věž měří 18 metrů. Místní lidé jsou na dominantu vesnice právem hrdí. Užíváme si ho, jak to jde. Máme tady i s dětma různý besídky nebo zpívání. Já jsem tady byla teda i křtěná, i když se tady zúčastňuju tak dvakrát, třikrát do roka. Díky péči Pardubického kraje se dá říct, že se to daří v celku dobře udržovat. Je pravda, že i obec na to přispívá nemalou částkou, ale je to přece jenom národní kulturní památka, takže jsme povinni o ní dbát. Kostelík je často navštěvovaný turisty, kteří Dobříkovem projíždějí. U vstupu mají telefonní číslo na místní kastelánku, která kdykoliv kostel otevře k nahlédnutí.